Dámy a pánové, naším dalším hostem je Rozálie. Rozálie u nás byla před nedávnou dobou, ale od té doby byla asi v 5 soutěžích objevem roku a takový, že jo. Nevím, kdo by s ní tančil s Rozálí. Asi já. Zase vy, jo? Asi já. To znamená, jakmile ženská nad 160 jste tam vy. No ale vy teď jste v porotě, takže to bude muset být někdo jiný. A mám špatný záda. To jsme viděli, když jste tady, no. Ale vy jste teďko měla ještě takovou velkou atrakci, to tady si ukážeme na fotce, to se mi líbilo, jak jste přišla v tom pytli, kam jste to přišla? Na ty ceny anděl, na no. Ceny anděl, uh-huh. No, tak Rozálie se oblékla v podstatě do pytle, což má svůj význam, protože se to říká, že jo, často. Ano, mě to, já vždycky jsem se jako strašně snažila vymodit, že jo. No. Dala jsem si na tom tak záležet, to oni mi pak řekli, prosím tě, tobe by slušel i pytel, slušel i pytel. No, tak ale jsem... on vám sluší, musím říct. Tak děkuju. No. Takže to platí, teda měli pravdu. Měli pravdu, ale to je jako opravdu regulární pytel jenom. To je opravdický pytel, jenom jsme tam střihli 3 díry a šlo se. A co to je, rychlá móda je na pytel. Jo. No a pak máte tyhle ty boty, ty máte já ty jsem si vzala dneska zase, ty jsme totiž vyrobili, já jsem chtěla, aby to bylo celý jako recyklovaný, takže jsem oslovila Petru Ptáčkovou, návrhářku, řekla jsem jí, hele, mám tady spoustu prostě bot, který nepoužívám, pojďme to zrecyklovat. No a stalo se, vyrobili jako to jsme, jsou... to jsou starý lodičky, starý tenisky a takový zbytky kůže, který se takhle sešily a... No to ale krásný, no, ale tak vy jste vždycky jako na tu módu byla fajnšmekr takovej, na tu vlastní módu, ne? Jo, jo, mě to baví, no. My tady máme ještě další fotky, ukažte. Ale další, jo. Ukažte ještě Rozálii, kromě toho, že teda zpívá, hraje na harmoniku krásně, tak ještě má, tady, no tak mě to zaujalo, protože to je taková jiná móda, než jo. Je člověk zvyklý, třeba tohle taky zajímavý. A tak to je zrovna kostým divadelní, jo. To je z kabaretu, ten hraju tady zrovna. Hrajete tady, no tak vidíte, prosím vás, můžete přijít na kabaret. Tak další. Jo, jo, jo. Tohle co? To je můj kluk, bývalej. Jo. A tohle je můj bratr. Ano. Současný. A to je moje roba z papírových růží. No já vím, ale u jaký příležitosti to je? To jsou taky ceny anděl, ty byly loni. Ceny, jo, no. Loni anděl. Tam vy to využíváte teda k tomu no, malinko předvedení. Jsem, no, protože právě loni jsem ještě tam byla jako nominovaná a vystupovala jsem, jo. Tak jsem vybrala něco jako takového decentnějšího. Ano. Přece jenom mám tam pak prostor. I na jo, tohle je vyloženě decentní. No, ale to, takový nenápadný. No, ale to jsem si říkala, že právě se tam jdu jenom producírovat, tak to musí mít ještě nějaký for ještě, aspoň. No, jo. No. Prosím vás, jak se mu to stalo, že je bejvalej? A rozářila jste se, ale. No tak jsme se rozešli, no. No nebavilo. Tak bavilo. No, ale stačilo, vlastně no. Vlastně stačilo asi, no. No tak znáte to. Ale nestihlo to spadnout do nějakého nudného stereotypního vztahu, že jo? No to nemá cenu. No akor dneska je takový výběr v těch pohlavích a ve všem. Člověk nemusí ani s klukem, může být s nějakou rybou nebo tak. Tak to v tomhle jsem jako konzervativní. Jo? To jste teda... Ty ryby moc neberou. Neberou, ne. Já uvažuji, že bych přešel na kocourka jako. Že bych se stal kocourkem. Jo, vy, že byste se stal kocourkem. Já, starší kocourek. Vy jste takový kocourek. Jsem! Pojď si jamáček, no. Prosím vás, abyste mi přinesla tady cenečko. No, jako jestli ho chcete, tak no, jo, ho, ale no, opravdu. Ho. Já to prodávám, no bodej. No, proto jsem tam nedala to věnování, abyste to ještě mohl prodat. Ne, to jste hodno a věnování jste tam klidně mohla dát. Já si to ukládám jako relikvie, protože to neposlouchám z toho. Já jsem moderní mladík, takže si to stahuju.
ale mám to rád jako vzpomínku, jako dárek. Tak to jo, já jsem si právě říkala, že všichni vás tady zahrnou těma výrobkama a že fakt to pak třeba vyhazujete. Tak... Ne, já na to odvírám obchod. Jo. Ne, tak já to přijímám jako dar s úctou a... Tak jo, tak já vám tam teda pak ještě napíšu to věnování. Dobře, tak jo. No a teďko mě řekněte, tak jinak koncertujete z Vesela, že jo, s harmonikou. No někdy z Vesela, někdy už se do toho musím trochu nutit. No. Je to práce jako každá jiná. To práce říkali vždycky pornoherečky to. A já jsem vždycky říkal, je to práce jako žádná jiná. Ne, tak... No baví je, mě to, víte co, já jsem teďka totiž vlastně chytla takovou jako novou energii, vlnu, protože jsem odešla z agentury. Já jsem mezi tím, co jsem tady nebyla, tak jsem stihla vstoupit do agentury a zase s ní vystoupit. A teďka vlastně dělám sama sobě manažerku a dělám si takový krásný koncerty. Třeba jsem teďka byla v Ostravě, jo, v Bum Bum Comedy, v klubu stand-upovým, což jsem přesně chtěla, protože já vlastně jenom nespívám, ale vlastně vyprávím ty příběhy, které souvisí s těma písničkama a je to do jistý míry takový stand-up, takže to konečně bylo to... Je to takový komponovaný pořad. Stand-up s muzikou. No, koncertní one woman show, tomu říkám. Koncertní one woman show, no. A proč jako nevyhovovalo vám, co ta agentura nabízela nebo vybírala? No, my chcete jsme si být svým pánem? Asi jsme se tak nějak nesešli, no, v té představě a to je právě to, no. Jakmile mě někdo začne do něčeho nutit, tak já jdu už rovnou prostě hlavou proti, jo. I kdyby to třeba byl dobrý nápad. Je dobrý nápad, tak jo. Tak ne. Já si vždycky to musím přijít sama. No, někdy i za dlouhou dobu a pracně, ale sama. No, tak ono to má svou logiku. Druhá věc je, ta harmonika, to je taky unikát tady... Ne, že by nikdo nehrál, nebo žádná dáma nehrála na harmoniku, ale není jich moc, zejména ty mladší to moc nehrajou, že jo? Neznám žádnou mladou, jenom starý. No. Tam už se pak ani nepozná, co je harmonika, no. A vy máte ale starou harmoniku, že jo? Ale mám starou harmoniku, o tom mladší si připadám sama. No chápu. Ale jak jste k ní přišla? Jste si ji koupila? Ne, tuhle tu jsem... vzala tátovi. On ji pořídil někde. V bazaru v 90. letech, ale je teda z 30. let. Aha. A už moc nejsou, no, takže to dobře udělal a já jsem si ji pak od něj vzala. No, teď je to takový jako nástroj docela netrvanlivej těma měchama, nebo tím měchem a tím letím. No teď zrovna se mi tam udělala díra. Když jsem byla v té Ostravě, tak tam najednou prostě koukám a uniká vzduch z toho měchu. No, což je docela malérné. No ne, tak jsem si vzala gafu a zalepila jsem to. Já vím, ale kvůli zvuku to hned je slabší, ne? Ne. No ne, kdybych ji tam nechala, tak musím tahat dvakrát víc, jo, protože to uniká. Ale takhle tou gafou jsem to vyřešila a vlastně to ani nebudu dávat možná do servisu. Posledně, když jsem to dala do servisu, tak se pak to začalo kazit všechno. Jo. Ona jak je taková stará, ona vždycky nikdy mě nenechá ve štychu, jo. Když jsem třeba přijela do New Yorku, jo, tak se stalo přesně tohle, jo. Že měla jsem tam koncert v New Yorku mít, jo. A teďka najednou uniká vzduch, jo. Ale ta díra nebyla viditelná, jo. Takže jsem... Se musí dát do vany, ne do vody a koukat, kudy jdou bublinky. Kudy jdou bublinky nahoru. Ale já tam měla jenom sprchu prostě v tom pokoji, jo. Takže jsem... tam jsou takový dírky, já ji tamhle mám, jo. Takový můžete jí sem říct, že bys no, to ukázali? Mě totiž ta harmonika hrozně zajímá. No, tak počkejte, jo. Tam takhle jsou... Totiž tady, ten měch je tady, jo. No. A tady byla právě ta díra, jo, v té Ostravě. Bacha tam na ten port ještě. Máme poslední. To jsem zalepila tady. Jenže v té Americe to unikalo odsud. Jo. Takže já jsem vzala, podívejte, ještě tam jsou. Já jsem vzala toaletní papír a takhle jsem ho tam našťouchala. Jste měla štěstí, že jste byla dobře ubytovaná. Ano. Že tam byl. Ano, není to tam zvykem, že by měli všude. No. A pak jsem to zalepila takhle. Jo, a už to drží. A už to drží a už to a funguje. Prosím vás, a když už jsme tady takhle, tak vy mě můžete tu harmoniku trošku vysvětlit. Já to jsem chtěla, proto jsem chtěla, že si vzala. Co jsou tady ty čudláky? Tyhle ty čudláky, to jsou basy. Basy, já jsem si to myslel. No. Basy, tam je klaviatura vlastně, že jo? Klaviatura? Ano. A teďko... To víte všechno. No tak to jsou dvě věci zatím, ale mě zajímá, jaký vliv má to, jestli táhnu od sebe nebo k sobě stlačuju
že jo? Mhm. No ono, a nechcete si to vyzkoušet? No. Jo? No. Ale opatrně, jo. No tak opatrně. Já s tím nebudu vyvádět, nejsem bláze. No prosím vás, no. Takhle si to posadíte na klín, jo? No. Musíte si ještě vzít tady to na sebe, takhle, to bude lepší. To je takhle, jo. Takhle, ano. To jsem nechtěl, já chtěl být takový ležerní, tohle vypadám jak parašutista. No, no to ne, já to vám takhle nějak nejde, chci, no. To nejde, to mě tak svazuje. Tak počkejte, tak tady já pak nejsem ruku. Tvořivý. Ne, tak dejte ruku aspoň do tohohle pásu, takhle no, tam to tam dá. Tak. No. Au. No. Říkám, že to není vůbec lehká práce, jo? To no. Prostě... No a teďka, když vy zatáhnete a zahrajete, tak... Jo? Když to zmáčknete a taháte, tak to hraje, jo? Čili, a když... za co tahám tady? No tady to právě normálně drží na rameni, kam jste si to odmítnul dát, jo? Takhle, jo? Že to, takhle vlastně, takže jo. Teďka vlastně nemáte, čím si to skřípnul. Zahrát sonátu na smutek. No. Moské Honzo, Honzo. A ono se tak ještě naklání, že jo? To už je záležitost stylu. Stylu. No a teďko mě zajímá, třeba tu dílku toho tónu určujete teda... Tím tahem, měchem. Ano. Tím měchem. Mm-hmm. A ten rozdíl mezi tahem a stlačením na tom tónu? Já v tom žádný rozdíl nevidím. Ale víte co, já nejsem jako... já to nemám vystudovaný. Já taky ne. Takže já tak jako... To je jedno. Se netrefil na klávesi. To dojímá. Ono je v ní něco dojemného. Teda těžká jak prase, kolik váží? No asi 8 kilo, no. No, to je docela námaha jako celý večer s tím vystupovat. No je, no. Já že tam jo? Jako zpívám, sama si povídám, sama si to tahám, sama si řídím, sama si postavím tu scénu, sama si ji zbalím. Tak bývá ještě si sednout sama do hlediště a je to hotové. No. No a dáváte tomu nějakou údržbu nebo něco? Ne. Ne. Hmm. Ne. Já jí dávám tu lásku. Jo, vlastně takhle, jo. Vy věnuju, to berete vlastně jako, že to je partner takovej. No. Hmm. Jako nic jiného už mi vlastně nezbývá v životě, takže... Jo, takhle. Takhle jste na to. Takhle jsem dopadla, no. Takhle mám jenom auto a harmoniku. Jenom auto a harmoniku. A tak on se někdo objeví, ne? Třeba jo. Já myslím, že jo. Tak já myslím, že těch zájemců bude dost. Ani ne, nebo aspoň ne. Se neprojevujou teda. No to je něco jako Tománek, no. Oni to neumějí dávat najevo, to je ten problém. Oni po vás toužejí a nevědí, jak to dát najevo, rozumíte? Fakt, no. Toužejí, myslíte, že fakt toužejí, jo? No já myslím, že se mě nějak jako bojejí asi trošku. Trošku, jo, když jste vyšší, tak všichni ty menší chlapy mají mindrák, většina. Ale přitom třeba pro mě to není tak důležité, aby byl vysoký. Není, ne, pro žádnou vysokou ženskou to není důležité. No. Ta ví, že v tom to není. První, kdo to ví, je vysoká ženská. Ano. No. Ale ty chlapi to nevědí. Ono je to nějak devastuje. To poznáte, že s ním mluvíte, on furt skáče na obrubníky a na krabici. Protože je celý rozhozený, že je menší. Ale já to neměl nikdy. Já naopak, ahoj! A ještě tady vždycky opakuju, je to jediná šance, že ten muž celý život vzhlíží. Ano. I když nechce. Ahoj, na nebe, ahoj. No, ale... Možná musíte být pozornější, možná se trošku bojí, ale o tom bych nepochyboval, ale vy se na to možná tak nesoustředíte. Tak zároveň mě žádný nezaujal ani, no. No, to bude ono, no. To bude ono, no, tak je nás pár takových jenom, no. Ale tak vy jste nám slíbila, že nám tady na konci zaspíváte, že jo? Mm-hmm. Tak to si ještě užijeme. Rozálie! Mně přijde hrozný, že si ji nosíte sama, si ji tam mohl hodit, pane, já máte ty záda. No. Já jsem právě chtěl. Jo, tak si jo. Tak lehněte částečně, no. Chcete vodu? Jo. Já vám naliju. Ale... Já, on má, a nebalíte mě náhodou, jo? Ne, já to mám.
Já tady mám manželku a děti. Tady má ode mě. Já tady mám. Má nalito. Tak já vám přiliju aspoň. Nehoňte si triko zbytečně. Jo, děkuji, děkuji.